Ahoj, v dětství mnoho lidí rádo odpalovalo různé předměty petardami a sledovalo výsledek. Dnes uděláme to též a určitě se vám to bude líbit. Sehnali jsme spoustu velkých petard a vydali se do přírody, abychom vyzkoušeli jejich ničivou sílu. Vše, co vidíte, je velmi nebezpečné, budou to dělat profesionálové. Máme hasicí přístroj, ochranné brýle, ochranné rukavice a jitrocel. Doma jsme si připravili 4 plechovky koly a mezi ně jsme vložili petardu. Uvidíme, zda je petarda dokáže poškodit. Zvládli to a kolu už bohužel nemáme. Kamarád říkal, že má značkové tenisky a že ty vydrží všechno. Pojďme se na to podívat. Wow, jak říkával můj děda, pokud je podrážka neporušená, tak se ještě dají nosit. Dále jsme vzali velký meloun, udělali do něj díru a umístili dovnitř bombu. Ty jo, všimněte si, jak krásně a rovnoměrně se rozptýlí. Nyní jsme vložili petardu pod železný hrnec. Vypadá to, že odletěla do vesmíru. Dokonce i rukojeti odpadly. Další na řadě je odpadkový koš. Uvidíme, jestli dokáže vyletět výš než hrnec. Ani jsem si nevšiml, kdy zmizel. Důkladně uklidíme všechny odpadky, protože se sem ještě jednou vrátíme. Představuju vám kohouta Toma a ten svolává petardu do boje. Vypadá to, že psi dnes budou mít hostinu. Najednou k nám přišlo stádo diváků a dožadovalo se představení. Naplnili jsme tedy lahve speciální tekutinou a postavili je na pařez. To byla lenáře, krávy byly v šoku a požádali nás, abychom už tak hlasitě nic neodpalovali. Dobře, tak se podíváme, co se stane z vajíčky. Podívejte se na ten zajímavý tvar výbuchu. Některá se téměř neporušila. A to nejlepší nakonec, stará mikrovlnná trouba. Myslím, že je dost velká na to, aby odolala síle výbuchu. Zřejmě to pro ní není nejlepší den. Podívejte se, co se děje ve zpomaleném záběru. Nejdříve vidíme plamen, pak explozi, pak praskne sklo a pak se rozpadne na milion kousků. Pokud se vám to líbilo, napište do komentářů, co byste ještě chtěli, abychom odpálili a my podle vašich nápadů natočíme druhé video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho také lajknout a přihlásit se k odběru našeho kanálu.